Máme další tým, to prostě super. Je to tým Třeštiny. Třeština nejlepší čas v letošním roce. Kožušany, Olomoucká noční liga, 8. místo a čas 19.80. Tak už to byly časy na 20. Ve Vrchoslavicích, 7. místo za 22.08 na první kole velké ceny Prostějovska. Vyzkoušeli si extraligu v Radíkově, kde skončili časem 21.05 na 15. místě. Zetříchov, Hanácká extraliga 22.06 na 9. místo. A další extraligový čas Plomova, 13. místo a 22.94. A letos jediný hej neplatný pokus z Břevence, kde znamenal 11. místo. Tak, Třeština bude startovat v sestavě na koši Janča.